Vítám vás u nového videa. Dnes na téma s homologací nebo bez homologace. Máme nádherný podzim a stromy se barví do krásných barev, žluté, oranžové, červené a tak dále. A my jdeme do pralesa a budeme si povídat o tom, jakou motorku si vybrat. Rovnou vám řeknu, že za mě rozhodně homologovanou. Homologovaná motorka má jen a pouze samé výhody. Ti, co budou namítat, že je to nebezpečné mít homologovanou motorku, protože někde někdo může něco, je to nesmysl. Ta značka se dá oddělat bez problémů a máte okamžitě během pár vteřin nehomologovanou motorku. Zatímco z motorky nehomologované se už homologovaná motorka udělat nedá. To je nádhera, to listí, to je krása. Já bych vám rád popsal v tomhletom videu proces, který uvede vaši zakoupenou homologovanou motorku do systému a tím pádem ji máte prostě oficiálně zakoupenou a je to motorka jako jakákoliv jiná. Řekneme si, jak je to s pojištěním, jak je to s cenama a jakým způsobem vlastně teda tu motorku si přihlásit, když si ji zakoupíme. A kochejte se tou nádherou, to je prostě, to je nádhera. Když si pořídíme homologovanou motorku, dostaneme k ní od prodejce COC list. V tomto COC listu jsou napsané všechny potřebné údaje k tomu, abychom si motorku mohli zaregistrovat a nahlásit jako nové vozidlo. Má to ovšem jeden háček, takovej poměrně podstatný. Pokud chceme přihlásit motorku, tak na ní musíme udělat pojištění. A to nám nejde sjednat na internetu, na tady těch klik, CZ a nevím co. To nejde, protože k sjednání pojištění potřebuje pojišťovna registrační značku vozidla, kterou naše motorka samozřejmě, když ještě nikdy nespatřila světlo světa, nemá a tím pádem nám to na internetu pojistit nepůjde. Zavoláme tedy někomu, kdo dělá pojištění a ten nám vytvoří takzvanou, jak s tomu, podívejte, a ten nám vytvoří zelenou kartu, která je pouze na vinko vozidla. Ve chvíli, kdy máme tedy zelenou kartu, motorka je pojištěná, tak můžeme jít motorku přihlásit, přihlásíme motorku, za přihlášení neplatíme vůbec nic, protože se jedná o elektrickou motorku a sjednané pojištění vycházelo, když jsem pořizoval Talarii Sting R, na nádherných 158 korun. Pojištění tedy není nic katastrofálního, kvůli čemu by se měl člověk obávat toho, že by měl mít homologovanou verzi. Spíš naopak je to výhodou, protože motorka v homologaci může jezdit úplně všude. Já jsem si jel až semka, ale ono se to dá ještě objet z druhé strany, protože to podzimní listí, to je prostě nádhera. Homologovaná motorka tedy přináší spoustu neuvěřitelných výhod, protože elektrická motorka je neuvěřitelně tichá a nenápadná, tak dokáže tiše a nenápadně jezdit vlastně úplně všude a zároveň, když ji máte právě v homologaci, můžete jezdit naprosto bez problémů na luxusní terénní motorce i po silnici. Jak u Talarie Sting R, tak i u nového Sting Pro se můžete těšit na neuvěřitelně výborné jízdní vlastnosti i na silnici. Není to luxusní motorka pouze do terénu, ono to neuvěřitelně dobře sedí i na asfaltu. Tady ty pneumatiky s fakt neskutečným způsobem povedly vám z toho obrovskou radost, protože většina terénních motorek je na silnici výrazně slabší než v terénu. A když se tam dají kola, které by měly být dobrý na silnici, tak to potom zase stojí za houby v tom terénu. No a já bych rád zajel jako
úplně do toho pralesa a nějak to nemůžu pořád objevit. Podívejte na tu nádheru. Tyjo. To je prostě fakt nádhera. Co bych ještě chtěl říct k samotnému nákupu elektrické motorky. Spousta lidí to ani nevyzkouší z nějakého důvodu, mají prostě předsudky vůči elektrické motorce a je to samozřejmě pochopitelný, já tomu naprosto rozumím. Já jsem byl vždycky zarytej majitel spalovací motorky a když jsem si pořídil první elektrickou motorku, byla to elektrická koloběžka, tak jsem byl neuvěřitelně spokojený člověk, co se týče toho, jak ta motorka fungovala a jezdila. Mně se strašně líbilo to užívání té motorky. Brďo, tady jsou šutráky, které nejdou vůbec vidět. Uživatelsky elektrická motorka neskutečným způsobem pohodlná. A když jsem si představil tohle neuvěřitelný pohodlí místo na silnici, tak v terénu, tak jsem naznal, že potřebuji elektrickou motorku do terénu. A myslel jsem si, že to bude hodně dobrý, ale ono je to naprosto dokonale skvělý. Tady vede nějaká pěšinka, tam se podíváme. To, co vy si troufnete na té elektrické motorce, byste si na té spalovací snad ani nedovolili. Nevím, jak to přesně vysvětlit, ale díky tomu, že nemáme žádný hluk, tak máme pocit, že jedeme jakoby pomaleji, bezpečněji, nebo jak to říct. A celkově ta jízda potom na nás působí neuvěřitelně bezpečně, i když jezdíme poměrně vysokými rychlostmi. Celkově to, jak se motorka z ničeho nic zřítí v naprosté tichosti prostorem, je neuvěřitelně příjemný pocit, který vás láká zažívat pokaždé, když otočíte plynovou rukojetí. Strach z malého dojezdu, kterého se bojí většina lidí, kteří přemýšlí o elektrické motorce a kvůli dojezdu si ji potom nepořídí, je podle mě taktéž neoprávněný. Samozřejmě musíme si říct, kolik kilometrů v průměru na motorce jezdíváme, když máme spalovací, a podle toho se potom můžeme rozhodovat. Elektrická motorka, pokud na ní budeme jezdit velice svižně a budeme prostě fakt ždímat baterku, jak jen to vůbec jde, tak ujede vždycky lehce přes 40 km. Aspoň teda tady u Talárie Sting R. U nového Pro to na ten vyšší výkon bude o něco méně, ale opět se to bude motat kolem 40 km dojezdu. Teď je otázka, jestli vám to bude stačit, anebo ne. Mně osobně to stačí. Já jsem neuvěřitelným způsobem šťastný, i když na této motorce ujedu třeba jenom 15 km. Jak už jsem jednou říkal, i kdybych na této motorce měl jezdit jenom do obchodu kilometr daleko, tak si ji prostě koupím. A to jsem měl, prosím pěkně, Kawasaki 250 KX. Ta motorka jezdila prostě jako šílená, ale nikdy mě to takhle nebavilo. Právě to ticho, který vás nechá v té přírodě a nevytrhává vás z toho pocitu, že jste v přírodě. To je to nádherný a to úžasný, proč tuhle motorku vlastně mít. To jsem teda trošičku odběhnul od homologací a nehomologací. Za mě tedy ještě jednou, 100% vždycky, hele, cukrová řepa, 100% vždycky homologovanou motorku, protože homologaci vám nikdy nikdo nevezme. A když ji nechcete,
tak ji prostě během pár minut nemáte. Tak ještě se mrknem tady na tu nádheru a rozloučíme se. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Je to takový krásný podzimní video s krásným podzimním listím a Telaria Sting Air. Mějte se krásně, nezapomeňte dát like, komentář nebo odběr a já se budu těšit zase u dalšího videa. Mějte se hezky, čau čau.